Takže čus lidi, zdravím vás Leonel z Channel P a zdravím vás už již u mého dalšího partu, druhého konkrétně, z Minecraftu, z Let's Play. No a minule jsme skončili přesně tady. A na co bych se chtěl podívat dneska? Dneska si určitě dokončíme náš baráček. Asi si ho uděláme někdy tamhle blízko vesnice, tady to rozboříme. A pak bych se chtěl vydat těžit. Určitě si chci natěžit nějaký suroviny, spoustu surovin. Bychom pak měli z čeho čerpat. A to tady nechám zbytečný. Tak. Takže to je dnešní plán. Minulý video jsem ještě neuploadoval. Vyjde to všechno najednou, plus ještě s takovým bonusem. Asi 5 partů nebo 6 ze serveru jménem Supercraft. Takže na to se určitě taky koukněte. Je to super server. A takže tak, já už jsem na tom serveru říkal, že si asi udělám to, že vždycky vyjde nějakých 5 videí najednou, nebo hodně jich vyjde nějakých klidně 10 videí najednou v sobotu. Vždycky v sobotu to bude vycházet a bude na vás, jak si to pak rozložíte. Kteří na mě koukáte, na mě moc lidí nekouká, ale pro ty, kteří na mě koukají. Protože já mám dost strašně pomalý internet, ale fakt jako strašně. Takže to uploaduju u taťky v práci. Který tam má, řekl bych, hodně rychlej internet. Doma to musím uploadovat den a noc. A u ní to je za 2 minuty jedno video, takže fakt síla. A tady to všechno jsem říkal už na tom serveru Supercraft. A takže se koukněte a teď už se vyhrneme do toho našeho singláče. Tady to takhle stěžíme a pak si asi začneme stavět nějaký baráček. A nejdřív se chci kouknout ještě k těm vesničanům, který jsou tam vzadu jakoby. No, mezi tím tady opadá to listí. A budeme tady moc postavit krásný baráček. Tak, prosím. Ještě tamhle stromeček stěžíme a budeme se tak kouknout, takováhle plošina si myslím, že stačí na začáteční baráček, si myslím, že to je OK. Tak. Nemůž. Za to, že si zamučala a koukla se na mě taky. Hej, já mám už 11. tým kůžem. To je celkem dobrý. O, tady je taková krásná vchod do jeskyně, což se nesmírně hodí. Asi všechno. Tak, takhle. A to bude 22. Jo, já jsem tady nějaký tyčky měl, takže v pohodě. Jinak uslyšíte asi drobné šumění, za to se moc omlouvám. Ale mám trošku pofachčený mikrák. No, nebo tady taky nic nebude. Trošku pofachčený mikrák. A trošku víc. A to spolu vytěžíme to uhlí. Trošku víc, takže za to drobné šumění, nebo možná, že i velké šumění. To omlouvám, já jsem to snažil se. Jo, tady je vlastně ta trhlina pěkná. Snažil se nějako udělat, aby to bylo co nejméně slyšet. A opravdu už to víc nejde. Takže za to, to je úplně kravý svět. Takže za to se moc omlouvám. A když si to dáte na takovou, to je další hnedka. To je bomba celkem.
na takovou střední hlasitost, tak si myslím, že uslyšíte mě dobře. A já už nemám, můžu běhat. Že mě uslyšíte celkem dobře a to šumění trošku tím stlumíte. Já si tady budu kupovat nový sluchátka, nový mikrofon. Takže pak už to bude dobře, pak už to bude dobrý. Akorát ještě pár dílů tady musíte přežít se mnou. Tady je taková pěkná kovárna, tady by mohli mít nějaký věci, v pecích většinou nic není. Tady tuhle a je celkem věci. Jsou dobrý. Je to dobrý. Norma železná. Se hodí a kovář prodal za 8. To je teda fakt dobrý obchod, jako fakt good deal. Tady dávají... Nevím, co je výhodnější, jako fakt nevím. My jsme zkontrolovali tady tu vesničku. Tam vzadu ještě jsem něco viděl. Takový ty pouštní hory a jinak nic moc. Já si asi zvýším na nastavení grafiky a výkon střední, malá, velká, asi takhle. Možná se to bude drobně lagovat, ale takhle to je, myslím si, že mnohem lepší než tamto. Já jsem uvažoval, že si do tady z Minecraftu stáhnu Optifine a jiný texture pack. Kde je ta trhlina? Tamhle a jiný texture pack. Protože ten Optifine by mě to trošku jako ten Minecraft. Optifine asi víte, co dělá, ale pro ty, kteří z vás, co nevědí, co to dělá, tak dělá to vlastně, že to zvyšuje jakoby... Kill you. Tak, a seš mrtvý. Zvyšuje to jakoby... Když se vám nedočítají čanky, jako jdete a před vámi se to nestihá dočítat, tak ten Optifine to udělá tak, aby se to vlastně stihalo dočítat a jakoby prostě celkově ten Minecraft tak jako vylepšuje, vyhlazuje jako nebo nevyhlazuje, ale jako dělá to prostě lepší ten Minecraft, takhle bych to řekl. Kašlu na to. Tady si vezmu to železo. Tu vodu zastavíme, to je zbytečně tady. Takže asi ten Optifine stáhnu asi do toho Minecraftu. Ale přeci jenom to není nějaký mod, že vyloženě mod, ale spíš to je prostě takový vylepšovač Minecraftu, tak bych to řekl. Vylepšovač Minecraftu. No a nic. A nic, já to nechápu, co to mám s tím, no ano, to je strašný. Jednak za nějakých, až vyjde tady z toho singláče, až vyjde nějakých, nevím, jak to uděláme, ale až vyjde nějakých 10 nebo 5 partů, tak asi začnu, nebo až na mě začne koukat trošku víc lidí, nebo nějak tak. Po 10 partech prostě tady z toho začnu točit asi novou sérii, si rozehraju. Jestli chcete vědět, co to bude, a to je jako, že chcete, tak to bude série na Crysis. Určitě znáte hru Crysis. Bude to od 1, pak DLCčko a od 1 až do 3. A pak možná ještě na Metro Last Light, pokud z vás někdo zná tu hru. Asi jakože jo. Takže na to bych to pak natočil něco ještě. Nějaký ten single player.
Jo, tady stála je teď taková nepříjemná. Padej. Uhořela. Dá kráva. Já jsem teďko... Jo, lagy. Tak přesně, kdyby jsem měl Optifine, tak se to... Teď, ale... O, jablíčka, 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 jablíčka. Co jsem dám, protože ještě kolem mě nejsou žádný monster, tak se vysmím. Tak. Jdu prostřed divočiny. Vypínkáme. A rovnou si dostavíme ten baráček. Dostavíme si ten baráček. Ne, to jsem nechtěl, ale to je jedno. Aj. Tu už tam je, tu už mám ten meč. Tam je zničený, jo. Jsem dvakrát praštil do skeletona. 3krát. Jsem nečekal, že se to tak rychle zničí. Tak. Stále rozbijem a dáme jí sem. No. Tady. No. Prostě vypadni. Tak. Ne, dáme jí sem kam. Dáme taky věc, vypadni. A sem dáme krafťák a tady tohle dostavíme. No a na ně sem prostě bude líst. Ach jo. Hej, cože? Jsem nevěděl, že takhle to. Když máme kytičku a dáme nad ní blok, takže to... Já myslím, že je pode mnou nějaká díra. Takže se to takhle jako dá na to. Celkem zajímavý. Jsem myslel, že to je jako s krávou, že to prostě na to takhle dáte. No, to prostě zmizí. Tak jsme se aspoň poučili a dozvěděli něco nového. Nebo vy možná ne, ale já jo. Jsem to nevěděl. Děláme nějaký joury na okna. To bude celkem dobře provizorní baráček. Tak. Já tam tu krávu zastavil. Končíš! To byla eliminace krávy. Až na to, že s ní nic nevypadlo. To je jedno. Stejně to byla dobová eliminace krávy. Takhle se na krávy musí. Žádný ohled. No. Tak. No, to je jedno. A teď tady budou dveře. A už se rozbij. No, dobrý. Tenhle pěkně dvěřka. Dvěřka. Taký torče šem dáme. Tak. Ještě jednu. Takhle dáme sem jednu. Tahem. Vypojíme jenom jedno uhlí. Snad nám vyjde. Jo, vypálíme vypeče to 3 železa. Tak. Tam potřebujeme střechu. Tu uděláme ještě poblok. Tak. Hop. Super. Já už myslel, že mě hoří to dřevo. A nám došla sekera. Tak to zničíme takhle. Ani žádný kabel nemám. Tak to překvapivý. Taková změna plánu. A ono vyjde jinak, rubáč.
místo krumpíku si uděláme sekerku. Už mám zase hlad, ale my máme jablíčka. Chtěláme jablíčko. Jam. Tak, super. Takový zarostlý strom úplně, ne? Tak, teď tady. Tak stěžíme to. Já si pak chci udělat něco jako tady ten baráček a potom, jo, kdyby jsem slyšel ještě kromě toho šumění trošku divnější hlas, tak to je kvůli tomu, že mám rýmu. A myslím si, že to moc fakt jako nepocítíte. Good jump. Ne, proč kecám takovýhle kraviny. Hop. Tak. A máme střechu. Si vyrobíme nějaký schody. Klasickou střechu děláme, že jo, ze schodů. 64, super, by mohlo stačit. No, šoupni to tam. Jo, dobrý. No, hop. Aha. Fail. Ne, ty schody mě nechtějí poslouchat. Hop, tak. Šup. Výborně. Hop. Super duper. Tak, teď na to nenaskočíme. To jsem samozřejmě čekal. Že budeme mít takový. Že budu taková lama, neskočím tam, výborně, tak teď jsem skočil. Hop. Pak ještě dírky na okýnka musíme udělat. Tak, nějaký bůhy. Dostavíme už takhle. Do nic to budeme stavit. Třek budeme stavit takhle. Tadyhle z toho, protože si pak chci udělat ještě takový druhý patro. A aby se to pak vevnitř dobře, aby se to vevnitř pak dobře to rozbílo, tak dál. Jako provizorně tady v tom, tak to stejně zničí, že jo. Tak, ups, tak, super. Ještě takhle a takhle. A teď už jenom tohle. A máme to hotovo. Jupi! Potlesk. Dokončili jsme náš první provizorní baráček. To chce potlesk. Pro mě to byla velká premiéra tady to stavění. Je můj první baráček v Let's Play. A velká premiéra.
měcha. Tak. Ops. A je to. Tak. Ale ještě není baráček definitivně hotov. Na mě nějak svrbí noha, pardon. Tak. Jak to tady bude? To můžeme vytěžit. Nahoře bych si pak dal třeba enchanting table. No něco takového. Na začátku stejně nebudeme mít moc knih, že jo? Tak a tu hlínu můžeme rozbít celou. No, ale moc prostorný to nebude, takže... Když mohlo by to být. Tak. Když to dáme takhle, a pak takhle, a pak takhle. Takhle, a pak takhle, a pak takhle. Pak to tady takhle zastavíme. To bude naše tajná místnost. A jedno čo? Mám ještě 3. Tak, akorát to vyšlo. Tady si dáváš třeba nebo nějakou truhlu se vzácnostmi. Se vzácnýma věcičkama. Co to bylo? Tak, vyspíme se. Tam byl bugla, já už jsem se lek, že tam je nějaký kripl a že nám bouchne do baráčku a budeme to moc stavět celý stát. No, jsem moc nevychytal, jako, to fakt ne. To posunem. Jenom trošičku. Tak. Ne, co to dělám? Jsem na to nikdy neklik. Ježuš, jsem nějaký zmatený dneska celý. Tak. Tak, super. Ještě stěžíme tady. No, ne stěžíme, ale spíše skopeme. A vypadá to líp s tím nebo bez toho? Asi bez toho. Přijdem, enchant. A kavary jdem. Tak. Takže to bychom měli a máme tady akorát 4 ty želízka. A z těch si uděláme krumpáč. A já nevím, jak dlouho natáčíme, ale každopádně už to tady asi ukončím. Protože jsem si zase zapomněl vzít hodinky, že vůbec nemám ponětí o tom, jak dlouho natáčíme. A všechno tam naházím. Tak. Nechám si jenom ty nejnutnější věci, jako je jídlo. Tak, tady se nepotřebujeme, tady to tady nám mohlo na chvilku vystačit, tak. Přeházíme si to přesně na další díl, tak. Teď jsme komplet připraveni na výpravu, ještě se koukneme zvenku. Vypadá náš první baráček, minecraftácký. No, celkem dobrý. No ještě v okna bych zapomněl, že ještě v okna tady takhle uděláme. Tady už asi ne. Ale ještě tady uděláme okýnka. Ani když to nemáme moc dobrý výhled. Ještě tady takhle. A už přece jenom něco vidíme. Tady ještě stížíme ten strom, aby jsme něco viděli a pak už to ukončíme. Protože fakt nemám ponětí, jak dlouho natáčím. A já ty videa nechci moc dělat jako zdlouhavý. A takže jo. Tenhle. Ještě si zajdem propí, jo, ale my ho nemáme, jo, máme ho čím vypálit naštěstí. Tak, tady nemáme lopatu, ale to mě je celkem jedno, protože písek se tíží stejně rychle. Tak. Kolik potřebujeme? 1, 2, 3, 4, jo, natížíme jí, se to bude stačit. Oh, 12, tak to už stačí. Tak, to si vypálíme na sklo. Tak, si to pěkně vypálíme. A už to ukončíme. A v příštím díle se teda vypravíme
buď si uděláme nějaký farmičky, anebo se vypravíme do nějakých těch jeskyní. To mi napište do komentářů, co chcete. No, vydáme se do jeskyní. Tak, vydáme se do jeskyní. A pak potažmo, jestli nám zbyde čas ještě nějaký, tak si uděláme nějakou tu farmičku. Tady teda vezmu seedy. I když u těch vesničenů je farem dost. A tak uděláme si svoji nějakou větší, rozsáhlejší. Ještě, já si nevšiml, jestli tam rostou mrkvé a brambory. Takže si tam ještě takhle rychle koukneme a pak už to opravdu ukončíme. A nemůžeš vylízt. Já jsem tak zákeřnej. Hele, vlk. No, pes, nebo vlk, nebo... Co to je za chvíli? Nebudu, chtěl jsem ho schodit, ale tak schodím radši tady tu krávu. Ne, voda nespadla! Máš štěstí. Ne, sugarcane a hodně jich tady jsou. Co budou samozřejmě chodit na lektvary a na... Jak se tomu... Jo, tady jsou brambory. Super! Mrkvičky. Juhu! Tak, mrkvičky tady máme a bramburtičky. Taky vezmeme. Tady síry, vezmeme. Tak, a už dám na home. Teda domů, na home je na serveru. No, dá by se říct, že i tady je na home. Ale vlastně tady nemám puštěný ty. Není to cheatování, ale nemám tady prostě puštěný ty game mody. Hop. Tak. Takže dojdem domů a už to tam tady ukončím. Hop. Šup. Tak, výborně. Jo, ještě si prosklíme ten baráček. Doufám, že už tam budou skla vypečený. Jo, výborně. Tak. Spic a pic. A ještě nám něco zbylo, 6 skal. Tak, teď se koukne na svůj panáček a už to ukončíme. Tak. No, je to dobrý tady. Aha, on tady ještě brání tady ten strom. Tak ještě tady ten strom s kopem, no. A to nám nic nevezme, žádný čas. Tak. Jim opadneš a budeme mít krásný výhled. Tak. Tak jo. Takže já bych to pro dnešní díl ukončil. A napište mi zase do komentářů. Hele, tamhle je džungle. Tamhle džungle je na ní sníh, tamhle. A na to ukazuju prstem, ale vy to nevidíte, ale to je jedno. No, takže jo. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, určitě odběr, budu moc rád a čau čau.